Krásný den, já jsem Edita Berková, autorka programu Strollering, mateřská v pohybu a neb tak trochu jiná procházka s kočárkem a vítám vás u další výzvy našeho programu s názvem Nakopněte tu svoji lenost do zadku a zpevněte ten svůj. A vítám tady svoji milovanou, drahocenou, obdivovanou sestru Judith a je to moje celoživotní učitelka a ona svolala k tomu natočit tohle video, protože je profesionální jogínka, prosím vás, ona si dá nohu takhle si obmotá kolem jako šálu a takhle žije. Já vás taky moc zdravím a jsem moc ráda, že můžu sdílet moji největší vášeň, což je yoga. A konkrétně Surya Namaskar, pozdrav slunci. Pozdrav slunci je vinyasa, což znamená v sanskrtu spojení dechu a pohybu. A já teď to předvedu na sestřičce Edí, co to znamená vinyasa. Poprosím ji, aby šla na všechny čtyři, to se jí samozřejmě nebude chtít, ale já ji donutím, takhle se nutí sestra. Tak Surya Namaskar, pozdrav slunci, je právě vinyasa, spojení dechu a pohybu s tím, že ten dech řídí ten pohyb. Tak nás nauč to slovo, co jsi řekla. Vinyasa. Vinyasa. Spojení dechu a pohybu. Tady musím upozornit, že je to pozdrav slunci, ne slunce, protože je to pozdrav vnitřnímu slunci. Ne tomu. Tak když považte se zdravit jiné slunce, než je to ve vás. Můžeme samozřejmě zdravit to vnější, ale Surya, to je, já si to představuji, že toto vnitřní slunce, Surya, protože to je moje radost, síla. A vlastně pozdrav slunci není nic jiného, než probouzení vnitřní radosti, síly, odvahy, chuti do života, riskovat a tak dále. Tak, a takže tak. Pozdrav má být radost a má to být pohyb a proto je dynamický. Ano. A je v rytmu dechu, proto je trošinku rychlejší. Jestli chcete se cítit pružná a silná zároveň, tak prostě jeden pozdrav, čtyři pozdravy slunce každý den, ono to zabere třeba jako 5-10 minut. Doporučuju, úžasný efekt a pořád můžu mít namalovanou rtěnku a vysvětlit vysoký podpadky. Jakože máme. Ty podpadky jsou tamhle. Ještě jednou to musím říct. Ne, to střihneš. Ne, ještě jednou.